Co odbyl dnešní zápas proti Třebíči? Byl to dobrý zápas. Mnoho hráčů předvedlo výbornou hru a rychlé bruslení. Jsem ale rád, že jsme to byli my, kteří vyhráli. Je to pro vás zatím úspěšná sezóna? Naštěstí hrají s dobrými spoluhráči, máme slušné přesilovky a přede mnou hrají produktivní spoluhráči. V tabulce máme i dobrý bodový odstup, takže je to skvělé. Jste nejproduktivnějším obráncem celé soutěže. Čemu za to vděčíte? Je to určitě zásluhou celého týmu. Kluci v mé léně skórují a já díky tomu mám často asistenci. Zkrátka celkově je to týmová záležitost. V Kladně žijete společně se svou ženou. Jak jste zde spokojeni? Je to skvělé, je tu opravdu všechno, co potřebujeme. Máme nádherný byt a blízko jsou restaurace, kam chodíme. Všichni jsou na nás moc příjemní, i když nemluvíme příliš česky. Jak zde trávíte volný čas? Koupili jsme si kola, takže na nich jezdíme po okolí, ale teď začala být zima. Proto více relaxujeme a chodíme do restaurací. Vaše rodiče jsou momentálně tady v České republice. Už se byli podívat na vašem zápase? Ano, už byli v pondělí na zápase v Kadani. Na dnešní utkání byli také, ale já jsem velice rád za jejich podporu. Rodičům se místní hokej líbí. Už jste jim stihl ukázat Kladno nebo některé místo v České republice? Neměl jsem teď moc volného času. Oni si ale udělali procházku kladenským centrem. Zítra se pravděpodobně chystají navštívit Prahu, kde je mnoho míst, které chtějí navštívit. Na závěr se zeptám na vaší češtinu. Řekněte něco našim fanouškům. Děkuji, prosím. Jak se máš, co, proč, all the stuff you hear quite a bit on repeat in the dressing room I've been able to pick up. Dobrou noc, yeah.